Také tu další tradiční rubrika, čili podpásovka. David Pešán se už koncentruje 100%. Vždycky někdo z diváků se ptá. Tentokrát je tady citace z médií, je to asi otázka, kterou si dostával několikrát a často. Týká se to emocí na střídačce. A je tady citace sportovní nebo hokejové legendy. Má ten Pešán nějaké emoce? Každý záběr tam stojí, jako když je uražený a s nikým nemluví. On tam takhle stojí od první minuty. Proč je tam nehecuje? Jirka Hrdina třeba tohoto tehdy publikoval a přidali se i další. Někteří se tě zastávali, někteří souhlasili třeba s Jirkou Hrdinou, tak jaký je tvůj názor na to, na ten styl coachingu, protože to se hodně propíralo během mistrovství světa. No tak každý kouč je specifický v něčem. Někteří koučové jsou takovými fanoušky na střídačce, já ten typ nejsem. Netvrdím, že to je dobře, ale každý kouč má svůj nějaký rukopis a v něm může být úspěšný. A když se podívám na některý kouče v NHL, ne, že bych tam mířil a srovnával se, ale tam taky těch fanoušků na střídačce moc není. Já se snažím ten tým nabudit, pracovat s ním v emocích během tréninku, před zápasem, o přestávkách, ale ani já jako hráč jsem neměl moc rád afektovaného kouče na střídačce, který pořád křičel na rozhodčího a nadával hráčům. A já prostě chci, ať hráči mají ve mně nějaký klid. A hlavně, když ví ty hráči, co mají hrát, tak to není potřeba, ale samozřejmě netvrdím, že leklá ryba je správný, ale já se za leklou rybu nepovažuji. Že naopak mimo ten zápas působíš velmi jako uvolněně, emotivně, přirozeně, takže je to asi vyloženě záměrem styl coachingu přenést ten klid na hráči spíš. Já to mám rád a mám rád, když hráčům říkám konkrétní věci, jak třeba změnit taktiku nebo jak se zachovat v těch situacích trošku jinak a takový to řvaní obecního rázu, to prostě nemám rád a neměl jsem ho rád ani jako hráč. Když ti takhle poslouchám, tak si uvědomuji, že třeba já, když jsem někde na turnaji s Karolínou a já jsem zase spíš takovej ten emotivnější a uvědomuji si, že to je naopak kontraproduktivní, protože sama Karolína někdy říká jako v klidu a že radši by viděla taky někoho klidnějšího, který jako přenese na ní tyhle ty emoce tohohle typu. Takže dovedu si představit, že to opravdu může být kontraproduktivní. Tam může křičet a vyvádět. A já klidnej rozhodně nejsem, ale snažím se klidně vypadat, tak evidentně se mi to daří. Maskuješ to. Evidentně se mi to daří. Každopádně. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.